Nejdřív za měsíc, já opravdu. S těma psama nám se nechoďte, prosím vás, říkám to tisíckrát. Za měsíc, mám vás tam. Ale Hudeček poslední, nebo se zblázní. Přesně, tak jste to slyšel. No mluvím snad čínsky. Nic nerozumím. Čeho? Nerozumím česky. Co s ním uděláme, Peti? Tak ho ještě vem, když je z toho šangajského prostoru. Ať neříkaj, že nemáme rádi. Připravte se na nové zakázky. Atlas firem opravdu funguje.